Když hořelo Hřensko, když hořel v létě ten obrovský požár v českém Švýcarsku, tak o tom mluvila celá zem a média se mohla zbláznit. Ale právě teď, pár měsíců po požáru, se v Národním parku dějí velké věci, ale najednou chcípl pes a nikdo o tom nemluví. Jak si poradí příroda? Co se děje na spáleništi? Byli jsme se tam projít pár dní po otevření, na vlastní oči se podívat a situaci nám popsal přímo pracovník Národního parku, strážce přírody Václav Sojka. Můžu dopředu říct, že se tam dějí velké věci. Dámy a pánové, začíná další houseboatové povídání, které je natočeno za účastí publika nebo návštěvníků nebo diváků. Zkrátka, že to setkání je větší, schází se nás víc a je to ještě jako navíc úplně unikátní událost, že tento víkend proběhlo první setkání příznivců, podporovatelů houseboatového povídání, mých filmů a nevím, knížek a mých přátel, čehož si velmi cením, že sem dorazili. A stalo se, že jsme vyprodali celý hotel Devítka na Janově. A teď v počtu nějakých 50-60 lidí prostě trávíme víkend. Dnes jsme se prošli spáleništěm, které zbylo po tom obrovském letním požáru v Hřensku. Naším cenným průvodcem a společníkem byl pan Václav Sojka z Národního parku České Švýcarsko. A já si vážím toho, že on teď sedí v tuto chvíli naproti mě a my si o tom budeme povídat. Václav, já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Ten zážitek projít si to spáleniště je mocný, to musím říct. Já jsem to sledoval v médiích, sledoval jsem to prostě v různých zpravodajských šotech, ale když si člověk projde téměř půl roku poté, no ne, 4 měsíce? 24. července to začalo. Srpen, září, říjen, listopad. 4 měsíce. Poté, když si člověk projde tu rozsáhlou plochu toho spáleniště, tak to člověka zasáhne opravdu jako silně. A je to jakési setkání s apokalypsou, ale musím říct, že já jsem si tu apokalypsu během toho našeho společného pochodování několikrát přerámoval, několikrát přejmenoval. Nejdřív vás poprosím, kdybyste řekl, co se teda přesně stalo. 24. července začalo hořet. Kde, co, proč, jak se, co se dělo? Co víme aspoň zatím? Jo, no je toho celá kupa informací, ale ráno v 7 hodin mi volal kolega z německého národního parku, který viděl na naší straně požár, viděl to z vyhlídky, která je za stříbrnými stěnami, jmenuje se Kibhorn. A on přesně nelokalizoval, kde to je, takže to už pak bylo na nás. On viděl jenom hodně kouře. A pak se rozjela mašinérie, vlastně, kdy jsme volali hasiče a pak už to měli hasiči ve své režii a už někdy kolem, já jsem pak jel dokumentovat ten požár, takže zase vím, že už někdy, už bych si to nepamatoval, ale podle videozáznamu jsem viděl, že už někdy v 9:30, v 10 už lítali nad to požářiště vrtulníky a hasilo se velice intenzivně. Příčina toho požáru se dodnes nezjistila, probíhá vyšetřování. Vypadalo to ze začátku jako normální požár, na který jsme tady bohužel zvyklí. Ta krajina je svým charakterem, svým podložím, který tvoří pískovce a písek, tak je tady spoustu suchých lokalit, kde vlastně ten požár, kde se tomu požáru daří. A tady to bylo podpořeno ještě tím, že foukal hodně silný vítr a za ten jediný den se požár rozšířil tak, že měl délku 1 kilometr. A druhý den už to bylo ještě horší a víceméně takový ten nejzásadnější faktor, co jsem si z toho odnesl já, to, co fungovalo nejvíc, co nejvíc rozdmíchávalo nebo způsobovalo to, že byl ten požár velký, to byl vítr. A to obrovský sucho předtím. Víte, jak obrovská plocha byla zasažena tím požárem? Nakonec vlastně byla zasažena plocha 10 kilometrů čtverečních. Z toho ne všechno schořelo, ale na těch 10 kilometrech čtverečních se ten požár pohyboval. Když se to opravdu intenzivně hasilo, tak tady bylo v jednu chvíli více než 1000 hasičů a kolem 400 velkých hasičských cisteren. A vlastně můžete si to představit na hodně malém prostoru, kde jsou úzké cesty, kde jsou hluboké rokle, vysoké skalnaté hřebeny
A jednak ta práce hasičů tam byla sama o sobě velice složitá, náročná. Zaplať pánbůh se nikomu nic vážnějšího nestalo, i když jeden vážný úraz tam byl, ale je to malý zázrak, že za celou tu dobu se nic většího nestalo, že nikdo, nedej bože, neumřel. Ale jako už jenom zorganizovat činnost tisícovky hasičů, toho velkého množství aut na tak malém prostoru, na tak úzkých cestách byl prostě obdivuhodný výkon. A my, nikdo z nás jsme s tím neměli zkušenosti, ti hasiči také ne, protože tak velký požár v historii Čech asi nebyl. A teď se ukazuje, že to byl zřejmě pravděpodobně největší požár za posledních 10 000 let. Ještě samozřejmě tohle se musí dokázat, ale ta hypotéza a pravděpodobnost je tam docela velká. Protože má to několik logických vysvětlení, proč to byl největší požár za posledních 10 000 let. Jsem s nimi. Jaká jsou ta vysvětlení, proč to byl největší požár za posledních 10 000 let? Jednak my jsme tady i s panem profesorem Svobodou se dlouhodobě zabýváme mezolitem, takže jsme udělali desítky, spíše stovky sond, kde jsme hledali sídliště ze střední doby kamene. Takže máme tady vlastně ten rajon prozkoumaný, zkreslený, ty profily a na těch profilech někdy ty požáry vidět jsou. Bude se muset vypracovat ještě nějaká podrobnější jako metodika, kde si budeme dávat pozor jenom na ty požáry, jako podle čeho to poznat. Ale i takhle to vypadá, že je to tedy těch 10 000 let. Pak další argument, který to podporuje, je ten, že když tady byly původní lesy, tak tam ty lesy každou chvíli hořely a byly na to zvyklé. A vlastně si ten potenciál, ta dřevní hmota, která tam mohla hořet opakovaně, tak byla daleko menší než ta dřevní hmota, kterou tam nashromáždil člověk. My jsme vlastně vytvořili daleko, tím, že jsme veškeré požáry hasili a správně samozřejmě, tím, že jsme sázeli smrkové monokultury, které nám pak najednou v jednom období všechny najednou odumřely. To právě už asi nebylo tak správně. Asi. Což tak správně nebylo. A kdo ví, jestli je i správně ty požáry, samozřejmě jako určitě požáry hasit, samozřejmě nás to ohrožuje. Ale jestli by nestálo za to uvažovat o nějakém řízeném požáru, který by se udělal třeba v zimě, nebo by se udělal v době, kdy je vlhčej. Prostě tuhle metodiku já tady z hlavy nevytrousím, ale stálo by za to, aby odborníci řekli ano, za těchto podmínek je to možné. A potom si umím představit, že se ta krajina bude čas od času řízeně vypalovat, anebo se to udělá nějakým jiným způsobem. Ale rozhodně ty přirozené lesy byly daleko méně obrazně řečeno hořlavé, než ty lesy, které jsme teď připravili my tou naší činností. Logicky tam bylo najednou obrovské množství suchých kůrovcových stromů. To jehličí, který padá z těch stromů, tak je vysoce hořlavý. A když dokonce i zdravý syrový smrk, když je pod ním dost velká teplota, dost velký požár, tak pak, když chytne ta koruna, to jehličí, tak je to má to velkou sílu a dokáže to hořet těmi korunami. Teď se stalo to, že vlastně za té kůrovcové kalamity to jehličí spadlo na zem a vytvořilo to, dejme tomu, 10-centimetrovou vrstvu velice hořlavé hmoty. Takže to podporovalo ten požár. Navíc v některých místech už ty kůrovcové stromy spadly jeden přes druhý a vytvořily se hranice. Takže v těch hranicích, na kterých pálili kdysi dávno naši předkové své mrtvé, tak z těch studií, kdy archeologové zase dělali studie, jak velká teplota může vzniknout, když poskládám dřevo do hranice nebo když zapálím srub, tak tam ta teplota dosahuje 1000 stupňů. Takže zase vlastně my jsme lidově řečeno rozpumprdlíkovali ten požár i těmihle hranicemi. Že
tohle všechno jde za námi, za lidmi, že my jsme dlouhodobě v tom lese hospodařili jinak, než bylo přirozené. To je právě, jak jsem řekl, že mě běžela hlavou apokalypsa při té dnešní procházce tím spáleništěm, tak ona, to moje vnímání toho slova apokalypsa se postupně vyvíjelo během toho pochodu a směřovalo k tomu, že jsem pak měl víceméně čím dál silnější pocit, jako jak apokalypticky my lidé tady hospodaříme. Jako, a teď nemyslím, že nějaké konkrétní viníky, které bych hledal tadyhle v Národním parku České Švýcarsko, ale najednou jsem začal mít pocit, tak jako vůbec, jak hospodaříme. A napadaly mě argumenty, které zaznívaly v televizi a v médiích, když se různé hlavy více či méně pomazané, více či méně inteligentní vyjadřovali k tomu, co se stalo a proč a kdo za to může, protože kvantifikovat a ukázat na viníka, to je takové to nejčastější věc jako vyřešit. A hodně se říkalo, že dávno už měly být přece ty spadané stromy odvezené. Ono stačí se jako projít tím terénem. Já si to úplně nedovedu představit, jak by se to odváželo. Hmm. Jak se vystavíte k tomu argumentu, že ty popadané stromy se skle tam prostě neměly zůstat? Jednak jsme tady na území Národního parku. A Národní park ze zákona se řídí prostě jinými než hospodářskými účely toho lesa, nebo jinou logikou než logikou hospodářského lesa. Za druhý, ty smrkový monokultury jsme nesázeli my to sklízíme. To, jak říkáte, nemá smysl hledat viníka, má smysl se zamyslet nad tím, co se stalo špatně. Ale nemá smysl říkat, tohle je vůl, tamhle to je blbec, ale prostě to naše poznání dneska už je dál a víme, že to byla chyba. Nicméně někdy se to okolí okolo nás tvářilo, jako že to byla naše chyba tam mít ty smrkové monokultury, ale to opravdu naše chyba nebyla. Ty byly sázeny před 100 lety. My jsme se celou dobu snažili velmi silně bojovat proti kůrovci. My jsme nechtěli být tím ohniskem kůrovce pro okolní lesy. Takže dá se doložit, že Národní park jako zasahoval proti kůrovci různými lapáky, lapači, všemi možnými způsoby se bojovalo proti kůrovci. Stejně nás nakonec ta katastrofa postihla, že opravdu zahynuli ve dvou, ve třech letech všechny smrky. A potom ten terén je velice členitý, na kilometr čtvereční je až 7 údolíček. Většina těch údolíček je nesízná, neschůdná. A teďko z tohohle terénu vytěžit to dřevo, tu dřevní hmotu, je prostě technicky i finančně velice náročný. Samozřejmě mohlo se to někde, se to mohlo udělat líp, někde hůř, ale znova říkám, jsme národní park. Přesto ten národní park pořád ještě donedávna a pořád to asi ještě platí, tak z větší části se sebe financuje. A tady už se dostávám někam, čemu úplně nerozumím, tak to berte s rezervou, ale my z té lesnické činnosti pořád ještě bereme nebo získáváme nějaký peníze. Takže bylo i v našem zájmu jako prodat, zpeněžit tu dřevní hmotu. Ale prostě se to z tak velkého území nedalo a ani by to nebylo mnohdy rozumný. Vlastně musel by se používat vrtulník, musel by se používat lanovky. Ten objem by byl obrovský. A pak je tady ještě jeden faktor, že vlastně my jsme si zvykli, že les je nějaký perpetuum mobile, že vlastně z toho pořád odebíráme hmotu a kde se tam ta nová hmota nabere. Jo, že my tu půdu vyčerpáváme tím, že v okamžiku, kdy přišel člověk a začal kácet stromy a odebírat, tak to jsou vlastně živiny toho lesa, které se tam nashromáždily. A my je v jednu chvíli prostě odvezeme. Takže to je další argument. Ale samozřejmě do toho je pohled těch vesnic a vůbec lidí, kteří tady žijí a kteří říkají, no ale nemůže nás to samozřejmě tenhle stav ohrožovat. Samozřejmě, že tohle nikdo nechtěl, aby ten stav lidi ohrožoval, ale zase na naší straně je argument, že vlastně ty požáry tady probíhají, co je park parkem 20 let, každý rok hořelo 3x, 4x a někdy to byly tak velký požáry, jako v roce 2006, kdy schořelo 20 hektarů a hasilo se to 3 dny a taky se to nedalo uhasit. A prostě ta
ta krajina má nějaký potenciál, něco se udělat může proti požáru, ale je tady spoustu věcí, které se udělat prakticky nemůžou, nebo by to stálo strašné peníze a nemělo by to, nebylo by to nic hezkýho, no, když to řeknu zjednodušeně. Myslíte, že by jako nebylo by to nic hezkýho, že by to jako devastovalo tu krajinu, že ten park by byl zničen tím, že by se přesto vozily ty klády? Jo, toto máte určitě, určitě. Jo. Těch smrkových monokultur tady bylo, a teď si budu cucat něco z prstu, ale mám pocit, že 60% všech stromů jsou smrkový monokultury, nebo možná ještě víc. Takže si představte, že vám to ve dvou, ve třech letech všechno zahyne a vy na 80 kilometrech čtverečních to byste to musel všechno vyndat ven z lesa. To prostě nejde. Pak ještě ten požár, on není tak jednoduchý. Jako někde opravdu hořely jako ty stromy hodně i na stojáka a zůstalo potom jenom malý pařez. Ale většina toho požáru šla po zemi v tom jehličí a máme hodně často, spíš v převážné většině, jsou ty smrkové monokultury zůstaly stát. Na nich jsou suché větve, které by měly teoreticky schořet, ale ty stromy opravdu neschořely, stojí tam, mají ohřelý kořeny, jsou ohřelý třeba do půlky, ale nechytli tím korunovým požárem. Takže to, co jste viděli třeba v televizi, kdy hořel, kdy projíždí ten televizní štáb v noci z Hřenska na Mezní louku, tak takhle to také hořelo, ale nehořelo to vždycky takhle a ne za všech okolností. A vlastně vždycky se muselo potkat vícero faktorů najednou. Muselo, teda nejhorší to bylo vždycky, když hodně foukal vítr, když a samozřejmě, když bylo velký sucho. Zachránit nás mohl jenom déšť vytrvalý. Takže chci tím říct, že pro všechny to byla nová situace. Všichni se na tom dneska můžeme hodně naučit. Teď zpětně, když bychom to rozebrali poctivě, co jsme všechno mohli udělat a co jsme všechno neudělali, určitě se takovýhle analýzy budou dělat. Ale nemyslím si, že bychom udělali něco jako zásadně špatně, protože všechny národní parky jedou podle nějakého požárního plánu. Ty plány se vypracovávají dlouho, dlouho dopředu. Tady spíš jde o to, že jako nás všechny překvapila ta intenzita, že přišlo prostě něco, co je ořád výš, než na co jsme byli zvyklí. Uhum. Takže my jsme byli připraveni na normální požár, nebyli jsme připraveni tady na ten požár. Samozřejmě může někdo přijít a říct ano, ale ona se přece výrazně změnila situace už jenom tím, že najednou jste tam měli velké množství těch suchých stromů. Tak ano, jako to asi ano, ale myslím, že málo kdo je schopný to domyslet, co všechno se může stát. Navíc ten požár, jak jsme ho sledovali, tak těch logických faktorů toho požáru, jak se choval, tak to je celá pestrá směsice různých okolností, vlivů. Jednak hodně zafungoval, nebo hodně byl v práci ten relief krajiny, kdy vlastně, když foukalo do rokle přímo, a vytvářely se tam takové jako skalní krby, už jenom tím, že jsou tam hluboké rokle, 60-80 metrů vysoké skalní stěny pod tím příkré stráně a najednou do toho zafouká z té správné strany, tak se vytvoří krb, i to proudění vzduchu se zúží do menšího, tudíž se zrychlí ten pohyb vzduchu a v takovýchhle místech ten les vyhořel úplně na popel. A pak byly zase jiné místa, kde bylo závětří, kde vůbec ten požár okolo zuřil a máme závěry údolí, které jsou nedotčené požárem. Máme prostě, ten požár není něco jednoduchého. Je to opravdu složitý živel, nebo který se chová velice složitě. A tohle všechno předpokládat bez zkušeností takhle velkého požáru je jak bych to řekl, je otázka do budoucna. Je to skvělá příležitost, teď se můžeme zamyslet a vymyslet, abychom příště byli připravenější, aby jsme
ty zkušenosti využili. Já to teď otočím, možná to pro někoho bude svatokrádežné, ale to je další pocit, který ve mně, čím déle jsem se tím spáleništěm pohyboval, tím víc ve mně sílil. Není to nakonec dobře pro tu přírodu aspoň, že to prostě vyhořelo? Jo, samozřejmě je to pro přírodu, je to jenom dobře. A já hned vysvětlím, proč. Jednak... Já se omlouvám, já to ještě... Ano. Vás zopakuju ty slova, co jste řekl. Samozřejmě pro přírodu je to jenom dobře. Ano, ano, ano. Pro nás, pro lidi je to samozřejmě velký problém, velká katastrofa, požár asi nikdo, jako kromě pyromanů, tak asi, nevítáme, že když nám schoří chalupa, tak určitě jsme z toho celý pryč, když nám schoří kus lesa nebo kus louky, tak už tam vidíme i ty mrtvý živáčky a prostě oheně živel. Ale já, kdybych, už jsem to několikrát teď opakoval, ale prostě kdybych měl tu moc, kdybych byl zdejší pánbu a měl sirky a moc a mohl to zapálit beztrestně, tak bych to nikdy neudělal. Protože jsem člověk, že jo? A já nevím, kdo z vás by to udělal. Ale když už se to stalo, tak to pojďme vzít, že se to stalo, už to stejně jako nejde vrátit zpátky. Pojďme se z toho něco naučit, jako jak se to stalo, kdo udělal chybu, kdo neudělal chybu, jak to příště udělat líp. A bez nějakého souzení jde mi jenom o to, aby jsme našli prostě slabý místa, aby jsme viděli, co jsme udělali blbě. Ale na druhou stranu, kam se podíváte, tak všude jsou stopy po lidech. V Národním parku by měla příroda si žít a růst, být prostě s co nejmenším zásahem člověka. Když dneska půjdete po Národním parku, tak na většině území uvidíte pořád lidský stopy. Uvidíte tam cesty, uvidíte tam sruby, lesní domky, oplocenky, uvidíte tam pařezy, uvidíte tam smrkový monokultury. Prostě všechno jsme za tu dobu nějakým způsobem pozměnili. A já nebudu hodnotit, jestli dobře nebo špatně, ale všude tam toho člověka cítím a vidím. A najednou přijde obrovský požár a ta příroda udělala takový, jako dneska je to srozumitelné slovo, restart. A vlastně začíná s čistým stolem. A ten čistý stůl je tam naprosto jasně vidět. Že vlastně, když tu přírodu teď necháme být s tím čistým stolem, tak ona tam začne předvádět to, co umí. To jsou kouzla. A jsou to kouzla, který teoreticky známe, ale prakticky je to jeden zázrak vedle druhýho. A vždycky, když ten zázrak vidíme, tak si ho umíme pojmenovat, umíme říct, jo, tohle je ta houba, ta dělá to a to. Ale dohromady ten obraz toho, co pak vyroste a toho, co se tam přesně děje, tak ani v dnešní době nevíme, co se tam přesně děje. Víme zhruba, co se tam asi tak děje, ale pořád je tam obrovský prostor toho, co se můžeme naučit. A zase začínáme s čistým stolem, je to neovlivněný okolím. Samozřejmě může tam teď nalítnout semínko něčeho, co tady není zdejší, jasně. Ale převážná část toho děje bude děj přirozený a záleží jenom na nás, jestli do toho budeme šťourat a jak. Už se samozřejmě sbírají peníze na obnovu Národního parku, sbírají se peníze na sazenice. Hodně lidí nám chce pomoct a chce zaplatit právě novou výsadbu, ale já si toho moc vážím a je to velice, velice milé a velice jako hodnotné a já nevím, co všechno opravdu smekám. Na druhou stranu je dobré si uvědomit, co je Národní park a je dobré si uvědomit, že takovýhle ploch nebo takovýhle lesů, takovýhle prostředí už v Čechách máme mizivé procento a že vlastně tadyhle máme možnost to nechat na přírodě. A v okamžiku, kdy začneme sázet,
tak tam do toho vnášíme nějakou svoji lidskou logiku. A nemyslím tím jenom, že to bude v řádku, tak to nebude třeba v řádku, ale už jenom, že tady zasadím stromeček já, člověk, protože si myslím, že je to tady vhodný, ale příroda by tam zasadila třeba něco jiného, nebo by tam zasadila dva. A ne, prostě ta příroda kouzlí daleko, daleko jiným způsobem. Má, pokud má nějaký něco, čemu se dá říct myšlení, tak je to rozhodně něco, má to jinou logiku, než jsme schopní domysl, nebo než jsme schopni si uvědomit. Pozornost minimálně celé naší republiky byla upřená k Českému Švýcarsku, dokud tu hořelo, a teď je ticho. A mně přijde, že teď se tam dějí jako mnohem zajímavější věci, než se děli, když to hořelo. Jasně, tak oheň, ale vyřízeno. Než to teď, já jsem tam už viděl, jak tam jako raší první jako stromky, jak se tam najednou ten život se vrací, a to je fakt po 4 měsících. A pak mě došla další věc. Ty zhořelé kmeny jako nezmizely. A popel je hnojivo přece. Tak není to tak, že teď je to tam prostě připravené, aby to, je to připravené. Vybuchl život. Je to jako když zapomenete děti přes noc v cukrárně. Je tam prostě obrovské množství velice výživné potravy, protože veškerý ten les je ta dřevní hmota. Ta dřevní hmota je vlastně spálená. Ale ona něco vyšumělo do vzduchu samozřejmě, ale podstatná část tam toho zůstala ve formě popela a ve formě různě spálených stromů. A teďko vlastně je to taková jako, kdyby ten strom tam zůstal, tak by dlouho trvalo, než by ho rozebrali houby, než by ho provrtali brouci a než by se stal stravitelným pro ty rostliny dole. A teďkonc najednou vlastně to trávení proběhlo skrze ten požár. A teď je to tam všechno přežvejkaný, připravený, aby to mohly rostliny pozřít. A rostliny jsou uhlík a voda a tam toho uhlíku je velké množství, takže mnoho potravy a do toho popel, v kterým jsou ještě další a další látky. Všechno je to výborný hnojivo. A do toho ještě máte vlastně uklizenou i tu zem, kde, když by byla normální paseka, tak je tam vysoká tráva. To semínko tam špatně zapadne, zůstane někde nahoře na listech, nepodaří se mu pustit kořínky dolů do toho podkladu. Není to tam tak uživný, protože už to tam v uvozovkách vyžrali ty okolní rostliny. Takže to spáleniště je úplně jiný prostředí, než spáleniště na nějaký než prostředí vysekaný paseky. Takže tam opravdu bude ten život bujet v různých formách. Budou nejdřív nějaký první pionýři, který to jednak budou ještě víc přežvejkávat, a první stromy pionýrský jako břízy, který to zastínějí, který to načehrají. Prostě tam se budou dít velice zajímavé věci. A je to taková velká učebnice, z který se můžeme, pokud v ní budeme umět číst, tak v ní můžeme číst. A myslím, že je to teď zajímavý pro různé vědecké studie. Pro každého chytrého, vnímavého člověka to teď bude zajímavý, protože z každého z nás může vypadnout nějaký poznatek, postřeh, který nenapadne toho druhého. Takže jako můžu jenom pozvat, ať se přijede každý vnímavý člověk podívat, a ať nám pomůže s tím čtením téhleté úžasné učebnice. Myslím si, že jedna taková učebnice už je docela dobře rozečtená. Vy jste zmiňoval ten požár, tuším, v Jetřichovicích, to bylo někdy před 16 lety. Nebo 2006. Kdy, 2000, no. Tak zhruba vychází. No. Ne, úplně to tak vychází. A tam, pokud mám správné informace, se to prostě nechalo být, ať příroda dělá, co umí. A docela to jako příroda umí. Samozřejmě. A tehdy jsme si vyslechli mraky takových stížností přátelských i nepřátelských, že jako to tak necháte, to s tím nic neuděláte. A dneska jsme rádi, že jsme vydrželi. Opravdu si tam může dneska zajet kdokoliv se podívat na to srovnání. Potkáte tam už 15-metrový stromy. Ty břízy jsou opravdu neuvěřitelně vysoký. A je to jenom nějakých 15-16 let. Myslím, že i tohle spáleniště počítáme, že do
třech, čtyřech let už tam člověk jako bude špatně procházet, kolik tam bude bříz. A když bude pršet, tak průchod takovýmhle lesem znamená být mokrý od hlavy až k patě, jako když chodíte těmi porosty třeba na Kamčatce, i když tam je to tráva. Mně se líbí, když jsme se bavili na začátku o tom, jak ten požár přišel a jak byl, tak jste byl takový jako pohaslej a věřím, že jste to už milionkrát opakoval, takže jako, ale teď ve chvíli se bavíme o tom, co ta příroda umí, tak vám tak jako zasvítili oči a tak jako, má to takový jako jiný poses, tak jako mně přijde, že to je téma, který vás baví. Když vy procházíte tím spáleništěm, přepadá vás úzkost nebo spíš naopak si říkáte, tady to jede, tady se kání dějou věci. Jo. Budu se opakovat, ale když jsem tam byl těsně po požáru, tak ještě se ze všeho kouřilo. Všechno bylo černý, hodně tam bylo prachu, hodně popela. Mimochodem v tom prachu se našlo jako hodně zvýšené množství těžkých kovů. To by bylo na jiné vysvětlování. Ale bylo vedro ještě a tak. Ale já jsem se najednou přistihl, že jsem tam takový jako spokojený. Tak jsem si říkal, proč jako netruchlím. Zabýval jsem se sám sebou, svýma myšlenkama. Snažil jsem se na to přijít. A vlastně jednak jsem tam viděl už, že tam byly zvířata, že tam byly nějaký laně jsem tam zvedl. A tak jsem přemýšlel, co tam ty zvířata jako budou žrát a tak. A proč je mě tam tak dobře. A jednak si to vysvětluji, jako že je v nás nějaký stará zkušenost, která se přenáší geneticky, že vlastně, když byste byl v době kamenný, měl tam rodinu, teď okolo vás hořel takovýhle požár, tak bychom asi vyhledávali místa, které jsou už schořelý, protože tam už hořet nemůže. Že tam je vlastně v tu chvíli bezpečno. A tam je v tu chvíli bezpečno a já mám pocit, že to v nás zůstalo. Že já jsem se v tom požářišti najednou cítil bezpečný, protože předtím jsme absolvovali různý, jsme zkoušeli s kamarádem Jirkou Petrem, děláme film, tak jsme se snažili natočit plameny, věčně jsme se dusili, věčně jsme prostě, někam jsme zašli, najednou to za náma začalo hořet. Pak jsem dohašoval požár, takže zase pořád zkušenost s tím požárem, je to hodně nebezpečný, je to nevyzpytatelný, neumíme si s tím pořádně poradit, nemáme zkušenosti, takže hodně často jsem byl v nějakém strachu a najednou, když jsem přišel tady do té vypálené části, tak najednou to všechno spadlo a já jsem se tam cítil bezpečně. Bylo naprosto jasný, že tam už mě ten požár nezasáhne. Takže to je jeden zřejmě z těch důvodů, proč tam je člověk takový veselější. Ale samozřejmě, když se koukáte na ty ohořelé stromy, ale zase na druhou stranu tam není vůbec žádný život, takže vlastně jako je to tam všechno, jak jsem už říkal, zrestartovaný a vy tam cítíte ten potenciál, který to má a víte, že tam to začne znova a že vlastně čím méně jako do toho budu znova se opakuju štourat nebo čím víc od toho dám ruce pryč, tak tím více můžu těšit, že tam bude něco, je to i takový bez starostí, když tam něco vysadím, tak o to musím pečovat, mám za to zodpovědnost a tady to není potřeba. Prostě my nemusíme být pořád zahrádkáři, nemusíme být pořád mičurinci. Můžeme prostě, žijeme na planetě, která tady byla daleko před náma. Žijeme v ráji a my jsme ten ráj mnohdy předělali, že už to není ráj. Jo? Že bylo by to zase nadlouho, ale tady na tom spáleništi opravdu si připadáte, jako když jste na Kamčatce, mezi vulkány, kde vlastně je to předpřipravený pro něco, co se tam bude dít, kdy předevčírem bouchl vulkán, zasypal to popelem a teď se začíná znova. A nebo něco takového. Jako pravda je, že ta krajina má se jako zvláštní divokost. Oni se odkryly ty skály najednou. Jo? A člověk mnohem víc cítí, že to není jako jenom mezi kopečky, ale opravdu, že jdu soutěskou, že prostě jsem obklopen tím jako obrovským geologickým příběhem toho místa. A že to jako je úplně jiný prožitek, než jsem tu byl právě před pár lety, když jsem truchlil nad těmi odumřelými smrky právě, jak to tady zabíjel kůru. To vnímání krajiny jako pro průměrně citlivého člověka se opravdu umocnilo. A my třeba jsme zvyklí běžně v běžném životě, já nevím, jako
když je něco mrtvé nebo smrt všeobecně, tak je to prostě špatně, ale my tu smrt potřebujeme a potřebujeme. Nebudu se do toho pouštět, ale v té krajině je to něco podobného, že opravdu tam na nás ta skutečnost, ta realita se tam představí v celý takový, jako ve své skutečnosti, v té nahotě toho skutečného světa. A my to tam cítíme. To je velmi zajímavé téma, protože posledních víceméně 7 let jsem strávil prací na filmu o kolapsech a znovu opětovaném růstu a překonání kulminačního bodu a zase úpadku. A to mi mnohokrát běželo hlavou, když jsem právě dneska s váma na té procházce byl. Abych ale nebyl obviněn, že tady adoruji přírodní katastrofu, tak jsem si říkal, ještě bych se zeptal na ty ztráty, kde by bylo možné je čekat, asi veliké. Věřím, že zvěř byla schopná ve velkém měřítku utéct, třeba před tím ohněm. Ale co hmyz? Znamená to, že teďka máte České Švýcarsko bez mravenců, bez broučků a bude se na ně dlouho čekat? No, tu zkušenost máme už z toho požáru v Jetřichovicí, kdy vlastně hned druhý den po požáru jsem tam byl s kolegou entomologem a už mi ukazoval první mravence, který vylezli. Ten požár na povrchu měl mnoho set stupňů teplotu. Místama zřejmě, až se to blížilo tisícovce. Ale to podloží je velice dobrý izolant, jednak i ta organická část, ale i dál prostě ten požár nemůže příliš hluboko pod zem. Takže dejme tomu od 20, někde od 30, od 40 cm už je jakoby dobře. A už tam ten mravenec dokáže přežít. A oni mají, některý druhý mravenců mají prostě, mají kam zalézt, mají chodbičky, kde se dostanou pod to. Za další ne všude hořelo intenzivně. Takže někde samozřejmě, někde to ty mravenci odnesli, někde to odnesli jiný druhy brouků. Určitě tam bylo by zajímavé zjistit, jak velké množství živýho tam zahynulo. Ale ptáci odletěli, hmyz, který může létat, odletěl. Za celou dobu jsme našli jednu zraněnou laň, která zahynula v tom, nebo to byl kolouch, který zahynul v tom požáru, který zrovna vypadá to, že se splašil, obrazně řečeno, a zlomil si nohu a zahynul v tom. Samozřejmě, že se mohlo stát některý skupince zvěří, že ten požár je obklíčil a oni v tom uhořeli. Ale spíš to bylo nějaké malé množství. Oni třeba ty kosti, pokud tam nějaký zvíře zahynulo, tak jsem měl v jedné rokli asi rok starou kostru jelena a ten požár samozřejmě, jako který kolem proběh, tak ty kosti hodně vybílil, ale nespálil je úplně, takže ty kosti tam pořád jsou vidět. A i z tohohle toho důvodu se domnívám, že pokud by tam bylo nějaké větší množství mrtvých zvířat, tak by byly vidět ty kosti. A my to požářiště procházíme, kontrolovali jsme ho všelijak. Takže myslím, že ty větší zvířata téměř určitě, nebo málo kdy se to stalo. Myslím, že to není tak velká katastrofa, jak to vypadá. Rostliny ty samozřejmě ty nemohly utíct, ale třeba duby, které jsou na těch skalních stěnách, tak anebo na těch vrcholových platech, tak jak bych to řekl, ty porosty, čím jdete výš, tak tím méně jsou zasažený člověkem. A přišlo, že jako, že duby a buky, že tím prošly jako dobře, že tam je spáleniště a tam vím řadu stepilých stojících buků právě a duby už vůbec. Buky jsou na tom jako hůř, ale když byla velký porost buku, tak byl schopný ten požár zastavit nebo přibrzdit. Ale když pak je ten buk napálený, tak on jako s tím má nějaký problém, záleží na tom, kolik procent se jako schoří kořenu a tak, ale proti třeba borovici to snáší i lépe, ale takovým jako hodně velkým kámošem s tím požárem, tak to je dub, který opravdu vidíte, že má
prakticky všechny kořeny téměř upálený a on schodí prostě listy a obrazí celý dub novým listím, takže je vidět, že je prostě živej. Tento buky ty občas vyrazily nějaký listeček a uvidí se příští rok, jak jsou na tom, ale ty duby, ty se s tím nepárali, ty rovnou prostě schodili listy a rovnou nasadili nový. A takových dubů tam bylo vícero, tak jsem si o tom pak i něco přečet a v literatuře se dočtete, že dub je vysloveně jako na požáry stavěný od přírody, že ten to zvládá. Nebo jedle to velice dobře zvládly. Že vlastně jedle poškozená třeba ze 2/3 a ona je pořád zelená a vyráží nové větvičky. Takže to jsou... A zase je to něco, co si můžete přečíst v nějaký učebnici, anebo se na to můžete jít podívat v reálu a vidíte, že jako ten zážitek je jiný, když to prožijete a dojdou vám další a další věci, pokud umíte trošku přemýšlet. Ještě jsem chtěl říct k té krajině, že vlastně já jsem tam procházím tam celý život. Tu krajinu vnímám, vím, asi jak je složená, že to jsou nějaký skály, že z nich je opat a že tam dole je vlastně písek a že ty údolí jsou zanesený pískem. Ale když procházíte tím lesem a jste sevřený tou vegetací, tak sice hlava to ví, ale jakoby to není. Uhum. A najednou ten požár tohle to tedy vygumoval a i ten vjem té krajiny toho geologického podloží nebo toho, co tvoří tu tvář té krajiny, tak najednou to vyleze, zase je to víc nahatý, nebo jak bych to řekl. Je to jasnější. Jo, vidí to i blbec prostě, že... Já jsem chtěl říct, mě to taky přišlo, akorát zrovna v tu chvíli, kdy jste to říkal. A tím nechci říct, že by byl něco jiného než blbec. Žádný problém, na zdraví. Musím říct, že opravdu šel jsem tam s tím, že jdu jakoby na pohřeb a odcházel jsem s tím, že jdu ze svatby, kdybych to měl až jako takhle jako obrazně vyhnat. Určitě jsem přesvědčen, že pro spoustu lidí, nebo je spousta hledisek dalších, národohospodářské hledisko, hledisko znečištění ovzduší prostě z toho ohně, hledisko obydlení té krajiny a turismu, který teď tím je určitě nějak zasažen a co se určitě bude dít. Ale to vaše hledisko mě připadá nesmírně důležité a kdyby nic, tak bych fakt jako lidi pozval, ať se přijdou projít, ať nechají na sebe to místo zapůsobit, obzvlášť pokud tady už někdy byli dřív, protože zažít tu změnu a potkat se s těmi prvními už jako zelenými výhonky, to je vlastně jako pro mě velmi dobrá zpráva o tom světě. Je to krajina zrodu. Jako, když to hodně zjednoduším, jako přijďte se podívat na krajinu, která se rodí. A která se bude rodit zaručeně velice, velice intenzivně. Já vám moc děkuji za toto povídání. Mám pro vás už jako teď už téměř tradiční termosku s vygravírováním Houseboat Petra Horkého, kterou pro mě udělali ve společnosti Bushman, tak na pokusky tou rodící se krajinou snad se hodí, mám tam jako čaj a v horkých měsících zase něco chladivého, dodává síly. A moc děkuji za tohle povídání. Děkuji vám. Dalo se dlouho pokračovat, ale alespoň o trošku to můžeme natáhnout, takže já teď předám slovo, kdyby se chtěl ptát kdokoliv z našeho publika a z hostů našeho setkání. Takže tímto ukončuji oficiální část natáčení a otevírám méně oficiální část natáčení. Máte jenom nějakou otázku? Vy jste tu procházku šli taky? Díky, že jste se dívali, díky za každý like i odběr. To jsou ty ikony zhruba uprostřed pod videem. Klikněte na ně. A kdo chcete, pojďte na herohero.co/Petr Horký, kde běží bonus, ve kterém se mimo jiné dovíte, co by můj host doporučil novému vedení Národního parku. Co by se dělo s místním lesem, pokud by se ponechal vlastnímu osudu, a také například, kam plynou všechny ty peníze, které se vyberou na Pravčické bráně. No z toho budete úplně vedle. Každopádně moc rád jsem se s vámi zase potkal, mějte se parádně, ahoj, Petr. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman.